Takže čau lidi, vítejte na našem novém kanále Trail Syndicate a dneska vám ukážeme, jak se jezdí v bike aréně Netro. Takže teď vám tady ukážeme naše kola. Takže já tu mám hliníkový Canyon Spectral Endurko 160 zdvih. Odpružení je Fox, je to na single speedu, je to na 100 slope dura a stran brzdy. Takže já vozím hliníkovýho Propaina na RockShoxu, na Magurách a na elektrickém SRAMu. Je to v muletu a kokpit je od Rentálu. Takže teď vám tady ukážeme základní lineu v bike aréně Netro. A ukáže vám to tady Kamil, který projede. Tak byla základní linea tady, je jich tady víc a zkusíme vám všechny natočit. Teď vám tady zkusíme nalítat s Kamilem velkou airlineu, která končí tam vzadu transférem. Někde tam končí transférem a takovým dlouhým, zhruba 8metrovým skokem. Takže čau, děkujem za zhlídnutí. Můžete určitě dát odběr a like. Tady dole budou naše Instagramy. Do komentářů nám můžete napsat, kam se máme podívat příště. A tím se tady odsud z bike arény Netro loučíme. A teď se podíváme na dnešní moje faily, které jsme tady stihli natočit. Takže děkujeme za zhlídnutí a mějte se krásně. To je Magor.